Co třeba vašim klientům nejvíc funguje z hlediska tohohle marketingu na tady těch trzích? Takže extrémně třeba silným kanálem je SEO v Německu. Na druhou stranu, pokud mám brát tu druhou škálu, poměrně slabé jsou tam sociální sítě. Jo, začnu od konce, protože třeba v Německu Němci moc nemají rádi Facebook. To znamená Facebook pro nějaké biznisové účely, to znamená, abys tam biznisově třeba oslovoval své potenciální partnery, to vůbec není vhodný kanál. Ale i pro B2C segment je to mnohonásobně slabší kanál než třeba v Česku. Němci, je to asi prostě částečně averze, je to americká firma, to znamená, oni necítí k tomu úplně důvěru. Zároveň třeba Facebook Messenger, tam má asi 7-8%, všichni jedou na WhatsAppu. Takže myslím si, že i pro reklamu, případně branding, performance kampaně, ten Facebook, ano, může se to vyzkoušet, nicméně není třeba, respektive není možný očekávat, že ty výsledky budou stejné jako tady v Česku. Jasně. Na druhou stranu, Němci hrozně rádi hledají. A Němci strašně rádi dohledávají informace. Je tam takové přísloví, že pokud Němec hledá informace, tak hledá na Google, pokud hledá produkty, tak hledá na Amazonu. To je samozřejmě pravda, Amazon je tam hrozně silná věc, nicméně neznamená to, že pokud máš e-shop, který nabízí produkty, tak bys tam neměl jít jenom proto, že tam je Amazon. To jsem mal trošku odbočil, vrátím se k té původní otázce. SEO je tam silné z toho důvodu, že Němci mají rádi to nalezání informací. To znamená opravdu, pokud Němec jde touto organickou cestou, je to třeba mnohonásobně konverzní kanál, než potom PPCčka, případně ten social. Je to i mnohem možná konkurent, je tam větší konkurence v tom SEO, nebo v Čechách máme takovou máme tady ten seznam, že jo, v Německu je to teda jenom Google, nebo jsou tam nějaký místní vyhledávače? Máš tam Bing, ale ten má 5%, jasně, takže opravdu marginální. Bylo by třeba zajímavý občas, protože na tom Bingu samozřejmě není konkurence. Jo. Nemá cenu asi cílit, co se týká SEO na Bing, protože ty pravidla jsou plus minus podobná, to znamená, jasně, tam nemá cenu dělat rozdíly. Zajímavé by třeba ale bylo vyzkoušet, jestli na tom Bingu, samozřejmě je tam možnost i vlastně placené reklamy, protože to je věc, ze které ty vyhledávače všechny žijí, tak třeba vyzkoušet si to tam, protože nevím, třeba pro ten daný biznis tam nemusí být žádná konkurence a mohly by z toho být taky zajímavá čísla. Nicméně, jak říkám, 90% je ten Google, to znamená, to je alfa omega. Na druhou stranu, oni mají ten Amazon. To znamená, celkově pro e-commerce je to docela velký hráč. Německo je po Americe druhý nejdůležitější trh pro Amazon. Takže z toho důvodu opravdu má tam neskutečný čísla. Jo, co se týká retailu v e-commerce, je to neskutečný gigant, ale zase není neporazitelný. Akorát nesmí s tím soupeřit o cenu, protože to je to, kde je silný Amazon. Pokud jde Němec na Amazon, tak jde proto, že tam ty věci jsou nejlevnější.